vlevo, nechci zůstat vlevo. Počkej. Nestý, vyjel se na každý, háčkám dopravou. Nemá starost dopravou. Počkej, táhnu větviček a chlad. V zimě budu u kamínek spát. Dnes přijde obleva, nechci zůstat bez zeva. Doplně, jak žije, tento si mi přesně. Prášku, prosím. Asi hrozně ušlaný. Fajn. Fajn. Tady si Kalinka hrála. Teploty v průběhu dne se určitě budou udržovat většinou na většinou kolem 5 stupňů Celsia. Kam až bude stoupat voda, zatím meteorologové nedokáží odhadnout. Jisté ale je, že jako doteď hladiny půjdou nahoru. Tady ho válkuje, okej. No. V posledních hodinách zase čeká Rozválila se. stoupat, jak už bylo řečeno, na Podívej. stupeň povodňového nebezpečí se dostává na pouze na Plzeňsku. Nejvážnější situace je v tuto chvíli v Testankově. Tam je kolegyně Tereza Mejsnerová. Terezo, jak to tam vypadá teď? Dobrý večer, jak sami vidíte, Jak na ní koukáte, hladina vody stoupá celý den a už do povodňového stupně. Na grafu teď a tady jsou vidíte, daleko. se každou hodinu zhoršovala. Kulminace se očekává v noci a voda už se před Ty několika se hodinami obejmají. začala rozlévat i po polích. Za městem Tady se popasovávají, to říkal ten znalcí duše, že takový si listové dávají hlavy, jako když stojí proti sobě, takže se jakoby popasovávají a určují si, kdo je vedoucí a kdo je podřízený. Kritická situace je také v Černošicích na řece Berounce, kde se hromadí ledové A kuly kde se a to rozlévá se překlíká voda. Na místě je i můj kolega Oldřich. Počkej, jak se dostaneme zase dál. Ne, prosím tě. Dobrý večer, tak dá se říct, že tady je ta situace špatná už v podstatě celý poslední týden.